Projekt Heroes je mezinárodní platforma pro komunikaci mezi vozidly, mezi infrastrukturou a dalšími účastníky provozu. Projekt Heroes by měl sloužit z mého pohledu primárně ke zlepšení bezpečnosti na silnicích. Neslouží jen řidičům, kterým samozřejmě dodává aktuální informace o dopravní situaci těsně před vozidlem, ale určitě slouží i integrovanému záchrannému systému, který je schopen signalizovat pohyb jejich vozidel. Dále slouží firmě ŘSD, která je schopná označit svá vozidla a včas signalizovat práci na silnici a podobně. A samozřejmě obecně to slouží pro rozvoj autonomních systémů. Cílem projektu Heroes nebylo pouze laboratorní testování, ale implementace na reálných silnicích a otestování reálných use caseů v reálném provozu. Společnost T-Mobile už dlouhá léta není jenom mobilním operátorem, je to v podstatě systémový integrátor, nabízí nejen mobilní služby, ale spoustu dalšího, od pevných internetů, od složitých infrastrukturních řešení až po aplikační technologie, a tento projekt do portfolia T-Mobile spadá. V České republice se podílí T-Mobile na projektu Heroes v několika částech. Jedna z nich je dodávka dat z naší mobilní sítě, která slouží jako klíčový zdroj dat pro vyhodnocení dopravních zácp a podobných situací. Dále T-Mobile se podílí na projektu Heroes dodávkou dat z projektu skrytých auta a z flotily firmních vozidel. Testování v Česku je výjimečné tím, že testuje technologie LTE-V jako jediný partner v celém mezinárodním projektu, což je ojedinělá záležitost projektu Heroes. Projekt Heroes se primárně zaměřoval na technologii G5. My jsme otestovali a porovnali technologii G5 versus LTE-V. Zkušenosti, které jsme nabyli v rámci testování, mohou být následně v budoucích letech zreplikovány případně do nějakých komerčnějších projektů. Zkušenosti získané v projektu Heroes určitě bude sloužit i pro další technologie, které přijdou.